Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Pro Čechy je zdraví nejdůležitější a dobrá polovina našich rozhovorů se motá jenom kolem toho, kde nás píchá, koho jsme potkali onehdá v čekárně u doktora a co všechno nás bolí. Ostatně o významu zdraví dost výmluvně mluví i to, že na zdraví si nepřipíjejí jen medici, lékaři a docenti, ale vlastně si připíjíme na zdraví úplně všichni. Dobrý večer, vážní diváci. Vítám vás v aréně Jaromíra Soukupa. Jak už jste jistě ze samotného úvodu poznali, dnešním dílem bude rezonovat téma stav českého zdravotnictví. Když jsme si totiž nechali v naší výzkumné agentuře Media Research udělat průzkum, co lidé považují v Česku za největší problém, právě zdravotnictví bylo jednou z nejčastějších odpovědí. Platy sester, dlouhé čekací listiny na operaci, neskutečně vysoké doplatky za léky. A o tom všem budeme dneska s mými hosty mluvit. A musím přiznat, že si neumím představit povolanějších na tohle téma než plejádu mých dnešních hostů v čele s ministrem tohoto rezortu. To, že pro Čechy hraje zdraví opravdu prim, potvrdil i nedávný průzkum agentury Focus. Z něj vyplývá, že až 96% Čechů považuje za nejdůležitější ze všech oblastí života právě zdravotnictví. Takže jsem si jistý, že mi dáte za pravdu, když směle prohlásím, že je tento rezort daleko důležitější než třeba rezort ministerstva obrany nebo životního prostředí. A to prosím, bez urážky obou dvou zmíněných rezortů, ale lidé to takto vnímají. Zdravotnictví je totiž obor, který má a vždy bude mít budoucnost v uvozovkách, protože nemoci jaksi se nám nevyhýbají. A dost možná i právě proto se okolo něj v poslední době houfuje tolik různých miliardářů, jejichž jména znáte z jiných mých pořadů, kteří větří v tomto oboru úplně jisté peníze. Ano, je to tak, po energetice, zemědělství, potravinářství nebo obchodu se čeští miliardáři vrhli na zdravotnictví. A je smutné a zároveň i hodně nebezpečné, že si ho jaksi začínají parcelovat úplně stejně bezohledně jako tolik oborů předtím. A to, co je na tom všem nejhorší, je, že stát opět většinou jen bezmocně přihlížel, jak se tihle, jak si možná v dobrém, možná ve špatném slova smyslu zbohatlíci vybírají ze zdravotnického systému ty nejtučnější ovce a zbytek, jak si nechávají stranou. Já rozumím a souhlasím s tím, že české zdravotnictví potřebuje samozřejmě i soukromé nemocnice a soukromé lékaře. V lecčem jsou totiž užiteční a nenahraditelní. Jsou to právě oni, které v praxi ukáží státním nebo krajským nemocnicím, že k ním nechodí s potížemi pacienti nebo pojištěnci, ale klienti. Ano, soukromé nemocnice často ukazují, že k snídani tam můžete mít dokonce i něco jiného, než jen osklý rohlík z paštiku a černý čaj a tak dále. Určitě to většina z nás bohužel zná, protože jsme byli hospitalizováni. Ale trvám na tom, že jedním z hlavních úkolů současného ministra je nastavit rovné podmínky pro všechny. Já prostě nesouhlasím s tím, aby si miliardáři vybírali jen ty nejvýnosnější kšeftíky a zbytek nechávali veřejným nemocnicím. Tak to prostě mnohdy bývá. To prostě není spravedlivé. Takovýto model vede k jedinému výsledku. Soukromé nemocnice budou stále bohatší a bohatší a bohatší. A veřejné prostě budou stále chudší a chudší a chudší. A ten, kdo na tom všem bude v konečném důsledku nejvíce ztrácet, budou samotní pacienti. Já vím, že čas od času všichni nadáváme na lékaře a na nemocnice, ale jsem přesvědčený o tom, že nikdo z nás to nemyslí tak úplně vážně. Všichni totiž vidíme ten kopec problémů, který tento obor má. Na jednu věc ale máme plné právo být naštvaní. Na všechny ty firmy a lidi, kteří využívají slabost lidí k biznisu s nadějí. Přijde mi prostě absolutně nepřijatelné, aby kdokoliv zneužíval špatné psychické situaci nemocných k tomu, aby mu sliboval nesmyslné zázraky na počkání a kasíroval je. A je úplně jedno, zda jde o šarlatány s kouřící mísou na perském koberci nebo luxusní kliniku, za kterou se skrývají vědecky nepodložené lékařské metody nebo jenom prostě odporně sprostý biznis. A jestli něco dnes od svých hostů budu chtít, tak je to, aby se konečně zasadili o konec tohohle hnusného biznisu s nadějí. Protože já se snažím stát na straně těch slabších a těch, kteří se neumí nebo nemohou bránit. No, v tomhle případě pak dvakrát tolik, protože tihle lidé se často rozhodují v naprostém zoufalství a bez možnosti racionálního uvažování. A jsem přesvědčený, že je naší povinností jim pomoci. A tak v našem studiu vítám současného ministra zdravotnictví za hnutí ANO, pana Adama Vojtěcha. Dobrý večer, pane ministře. Dobrý večer.
Mnohému jistě bude oponovat bývalá první náměstkyně ministra zdravotnictví paní Lenka Teská-Arnoštová za ČSSD. Dobrý večer. Tím výčet hostů ale ani zdaleka nekončí. Do studia přichází i lídr kandidátky ODS pro komunální volby a zároveň bývalý prezident České lékařské komory, Bohuslav Svoboda. Dobrý večer. Dobrý večer. A tuhle sestavu uzavře poslanec za KSČM, pan Leo Luzar. Dobrý večer, pane poslanče. Dobrý večer. Dobrý večer vám. Tak, dámo a pánové, děkuji vám, že jste přijali pozvání, že jste přišli k nám tady do studia na Pražském Barrandově. Speciální díky patří paní Lence Teská-Arnoštové za to, že přišla, protože tady poprvé, tak je to asi určitá nervozita a panu docentu Svobodovi, protože tady taky je poprvé. Pan ministr a pan Luzar už jsou takový trochu matadoři. Tak, první část otázek se nebude týkat zdravotnictví. Jako obvykle se snažím projít témata, které přinesl minulý týden, posledních pár dní. Jedním z nich je rozhodnutí České národní banky týkající se hypoték. Já vím, že je to od jaksi zdravotnictví docela dost daleko. Česká národní banka od včerejška stanovila, že celkové zadlužení žadatele o hypotéku může být 9x jeho ročního příjmu. No. To asi nic špatného. Když jsem si udělal takový průměrný příjem, ten medián, to je okolo 26 tisíc korun, vynásobil jsem to 12x 9 let, došel jsem k částce 2,7 milionů korun. No, to se zdá docela dost peněz. Problém je v tom, že v Praze je průměrná cena bytu 88 tisíc. A když jdete do IKEA, tak mají takový ten nejmenší modelový byt, který má, myslím, 35 metrů čtvereční a tohle nám ta hypotéka nám zbyde na 33 metrů čtverečních, což je teda krásný luxusní byt v Praze. Pane ministře, co tomu říkáte? Jste členem vlády. Tak ano, jsem členem vlády, dobrý večer ještě všem. Ale na druhou stranu Česká národní banka je nezávislá instituce z ústavy. Vláda na ní nemá žádný přímý vliv a asi je to tak i správně, funguje to taky v jiných státech. Já upřímně úplně nejsem tomu nakloněn, protože si myslím, že náš bankovní trh je zdravý. My nemáme žádné zásadní problémy dlouhodobě. Naše banky jsou v dobrém stavu a takováto regulace by mohla vést k tomu, že skutečně příslušníci, řeknu střední třídy, kteří vydělávají poměrně dobré peníze, by nemohli se vlastně dostat k hypotéce. No právě, já jsem tady udělal takový graf stoupajících cen za metr čtvereční v Praze. A je to tedy za posledních pár let jízda. Mně jde samozřejmě o to ne kritizovat Českou národní banku, ale spíše si tady říci aspoň velmi krátce, co tedy s tím, co s bydlením, protože ty nová pravidla, jak si mimo jiné značí tom, že na tu hypotéku, na vlastnické bydlení dosáhne daleko méně lidí. Prostě tak to je. Ale ta potřeba bydlení je evidentně vysoká, no prostě proto také ty ceny tak stoupají. Tak. A teď co vláda? Co vláda udělá s podporou bydlení? Sociální byty, startovací podpora nájemního bydlení? No. Určitě, tak pokud je o sociální bydlení, to je trošku jiná oblast. Tam teďka na tom pracuje Ministerstvo pro místní rozvoj, které to má primárně v gesci, ale samozřejmě je třeba stavět nové byty, to je bez zesporu, urychlit stavební řízení. Pokud je o ty hypotéky, jak říkám, to Česká národní banka v tomto směru je odpovědná za nějakou finanční stabilitu bankovního trhu a my na to nemáme žádný přímý vliv, ale za mě osobně musím říct si, že úplně to rozhodnutí nevítám. No, k vám, paní Arnoštová, no já mám takový problém. Česká národní banka, sice nezávislá instituce, ale řekla, že se to skoro nikoho nedotkne, jako je za A. A za B já teda se ptám, no tak proč to dělají, když se to nikoho nedotkne, že jo? Dotkne? Tak mně se to taky osobně nelíbí, ale to je tak asi bohužel všechno, co s tím můžu teď v této chvíli dělat. A je skutečně pravdou, že ta částka, která...
kteří si lidé můžou vzít ten úvěr, tak se sníží a bude to mít obrovský vliv právě na dostupnost bydlení. Jako na jednu stranu ano, udělali tento krok, ale jako očekávám právě od vlády, že udělá ten krok B, anebo od třeba příslušných magistrátů nebo krajů a obcí. Koukáte na pana ministra, protože tam už skoro jste jako ČSSD v té vládě. Zatím ještě nejsme, my ještě čekáme do pátku. Myslím, že pátek to oznámíte. Tak... Ano, ve čtvrtek 23:59 budou... To bude ten výsledek? 59? Ne, to ne. 23:59 to nebude, ale očekávám, nevím, ale jako do pátku, kdy budou oficiálně vyhlášeny výsledky, tak samozřejmě to nemůžu více komentovat, ale mně se to osobně nelíbí a očekávám, že vláda, speciálně Ministerstvo pro místní rozvoj a pak třeba v rámci dotačních titulů kraje nebo obce budou budovat nájemní, podpoří nájemní byty. A co mě teda hlavně vadí, tak je, pane ministře, to, že se nic neděje s novelou stavebního zákona, že se neurychlí proces zrychlení vlastně nových bytů, komplexů. No, zrychlení, protože... no víte, to říkají ty developři, že by chtěli, stavět více a tím by tedy bylo více bytů. No, já třeba a tím by se ta poptávka, takže oni říkají, ano, stěžujete si, že máme málo bytů, ale to je tím, že je pomalý zákon. Akorát oni ty byty prodávají. Oni nestaví na to, aby je pronajímali, oni je prodávají. A ta nová pravidla znamená i mimo jiné to, že ty lidé na to nebudou mít peníze. Takže to... Ne, čím více bude stavět, tím více bude větší nabídka a ty samozřejmě ty byty budou dostupnější. Ale ještě jednu věc, třeba v Praze, kdyby magistrát mohl prostřednictvím brownfieldu třeba nějakým způsobem pomoci výstavě nových bytů, tak určitě by třeba ta pražská bytová politika se zlepšila, ale bohužel na magistrát. Tak otevřeli jsme téma. Samozřejmě, pane Svobodo, na vás. Jste bývalý primátor hlavního města. Jste lídrem kandidátky ODS do jaksi komunální voleb na podzim. A já mám na vás takovou otázku. Já teď s úžasem sleduji postup pražského magistrátu při výstavě metra D. Sledujete to také? Já tam sleduji teda hlavně ne to, že magistrát bude stavět to metro, ale že magistrát hodlá vytvořit se soukromou firmou společný podnik, kde bude mít menšinu a ten společný podnik dostane do vínku od pražského magistrátu peníze plus pozemky okolo těch stanic metra a bude se zabývat výstavbou těch stanic a výstavbou tedy těch okolních budov, což mimo jiné pravděpodobně tedy s byty souvisí. Předpokládám, že tam bude velká část bytů, až na to, že ten magistrát tam bude mít menšinu. Můžete mi vysvětlit, proč? Ta otázka je docela jednoduchá. Ta snaha spočívá v tom, aby se některé věci, které jsou složité, jako je výkup pozemků, jako je celé nasmlouvání té stavby, zjednodušilo. Prostě proto, že magistrát, pokud to dělá, tak to dělá pod zákonem, který ho v mnoha věcech... A tohle je teda jako elegantní cesta, jak se tomu zákonu o zadávání veřejných zakázek a svobodném přístupu ano, ale k informací vyhnout. Já říkám to, co říkáme celou tu dobu, že ta cesta, která byla zvolena pro nás, není cestou, kterou bychom volili. Také to na zastupitelstvu zatím neprošlo, celé se to odložilo. A já doufám, že nový magistrát, který bude zvolen, v této věci vezme karty do rukou a bude se ptát, kolik to přinese mě jako magistrátu, tím pádem tedy obyvatelům, a kolik to přinese těm, kteří budou v tom združení. Zatím na tu otázku neumí nikdo odpovědět. To teda asi taky těžko odpoví, protože právě díky té konstrukci, že v tom bude mít magistrát menšinu, se ty, jak si informace veřejnost nemůže dozvědět, protože pokud vím, na tiskové konferenci ten dopravní podnik řekl, že bez souhlasu obou dvou partnerů žádné informace dát nemůže. No a máme to vyřešené. Ten věřit, že problém je skutečně v tom, že to musí rozhodnout magistrát a já věřím tomu, že to bude rozhodovat. A mojí povinností je zase o tom rozbouřit nebo rozvést diskuzi, což snad se trošku podařilo. Pane Luzare, k vám, k těm aktualitám. Já předpokládám, že se asi k bydlení budete chtít trošku vyjádřit, nicméně tu otázku mám trochu jinou. Já jsem na Twitteru Andreje Babiše včera viděl, že jaksi větu, že za loňský rok vzniklo nejvíce hospod za poslední roky. Jo, evidentně je to reakce na to, že se že veřejným prostorem běží stížnosti na to, že zaniklo hodně takových těch vesnických hospod kvůli EET, zákazu kouření a tak dále. Tak jsem se na ty data koukal a oni tedy
Ano, vzniklo jich, myslím, 3700 a 3500 jich zase zaniklo, takže teda nějak úplně dramatický nárůst to není. Ale já mám k vám otázku, je to dobře nebo špatně pro vás, že ty živnostníci tak trochu jaksi úpí pod jařmem státu pro vás jako komunisty? Jařmo státu, to je silné slovo. Já bych řekl, že absolutně nešťastné je, když vrcholný politik se vyjadřuje pomocí Twitteru. To je prostě tragédie, kterou jsme teďka svědky v rámci zahraniční politiky. Je to móda, která přišla a je to strašné, jestli vám premiér řekne na jedné větě téma, na které vy si máte odpovědět sám. Každý si na to odpoví jinak. Teďka jste nám tady předvedl, že z pohledu toho hospodského je to úplně jiná odpověď na ten krátký Twitter, no, ale jako z pohledu uživatele. A je smysl mé otázky je, jestli vláda, kterou podpoříte, bude pod tlakem na to, aby podporovala živnostníky. To je smysl mé otázky. Já jsem samozřejmě ten Twitter Andreje Babiše a tak dále, ale pravá otázka je živnostníci a živnostník, podpora živnostníků. To je osoba samostatně výdělečně činná. No. To je člověk, který svou prací se živí sám, není zaměstnavatel, není ten kapitalista. Zaměstnává svoji rodinu v prvé řadě, zaměstnává sebe a vydělává si. Je to poctivá práce a snaží se ji poctivě vykonávat. Pokud má zaměstnance, tak samozřejmě on tam také pracuje. Bavíme se o těch nejmenších. Já neznám sítě hospod, které by takhle fungovaly. To, co se dotýká těch malých hospodských, to jsou ti lidé, kteří v té o těch vesnici mimo jiné, pracují, vy už v roce 88 jste dovolili, když mluvím, říkám vy jako komunisté, už v roce 88 se dovolilo nebo dokonce 86 se dovolilo drobné podnikání. Ano. Mm-hmm. To se málo ví, ale v 86. roce už byly první pokusy a rozdělilo se soukromé podnikání právě v těchto službách s tím, že podmínka byla, že se musí zaměstnávat sebe a své rodinné příslušníky, nesmělo se mít zaměstnance. Úplně tak, malá poznámka. Určitě. V roce 86 jste možná něco říkali, ale já jsem pamětník. Já bych vám všem chtěl připomenout, že komunistická strana po roce 1948 říkala, že znárodňování se nebude týkat živnostníků a malých živnostníků. Co udělala? Všechny je znárodnila. To bude teď úplně stejné v okamžiku, kdy budeme mít komunisty ve vládě. Já jsem si v roce 1987 zřídil povolení tehdejšího Národní výboru na natírání okapu a byl jsem šťastný a cítil jsem se jako podnikatel. No to už byl zázračný čas. Pane ministře, no... Já mám takový dotaz. Poprvně podle dat, a znáte mě, já se snažím svoje otázky jaksi opřít o nějaká data nebo o nějaká čísla, aby to nebyly pojmy dojmy. A z dat statistického úřadu vyplynala jedna zajímavá věc. Teď poprvně je více živnostníků starších 60 let než živnostníků mladších 36 let. Takže živnostníci nezadržitelně stárnou. O čem to vypovídá? O malé podpoře? O nechuti začít podnikat? Těžko říct, nemám tady na to žádnou detailní analýzu, proč tomu tak je. Je mladá možné, generace, že mladší evidentně lidé preferují být také možná někde zaměstnání. Je to možná je trošku pro některé pohodlnější, protože samozřejmě ten živnostník, pro ně to může být složité, to podnikání někdy. Takže je to otázka, já to fakt nedokážu takhle. A samozřejmě ta otázka k vám je, jste členem vlády a jak to já tak to vypadá? Já to dokážu definovat u lékařů například, ale... No tak vlastně samostatně jaksi sloužící lékaři, kteří vykonávají samostatnou činnost, jsou také, oni se řídí jiným zákonem, ale de facto živnostníci jsou samostatně výdělečně činní. Oni podnikají na základě. No samozřejmě ta otázka k vám je podobná. Nová vláda a předpokládám podle všeho, že budete členem vlády. Uvidíme. Nové. Neslyšel jsem u vás žádné zvláštní pochybnosti. A podpora živnostníků. Já jsem tam v tom programovém prohlášení toho mnoho nenašel tedy. Tak já říkám, já se věnuji hlavně o oblasti zdravotnictví. Podporujeme dneska vznik nových praxí, například pro zubaře, pro praktické lékaře a tak dále. A to je ta moje hlavní oblast zájmu. Nejsem ministrem průmyslu a obchodu, ale pokud je právě třeba o ty nové praxe, což jsou živnostníci bez sporu, otevřou si vlastní praxi, mladí zubaři, mladí praktičtí lékaři, tak těm například teďka poskytujeme dotační program, tak aby ty ordinace mohly si zařídit. On je ten dotační program na zprovoznění ordinací pro zubaře v těch menších místech, je to tak? Přesně tak, že tam je problém. Tam je problém s dostupností péče. V těch velkých městech ten problém není tak zásadní, ale právě v těch odlehlých regionech, příhraničních regionech, ten problém je
největší a tak, abychom tam ulehčili právě těm novým mladým zubařům rozjezd té praxe, tak se snažíme takto dotačně podporovat. Hmm. No. Tak asi vy první otázku, že jo? Já mám na otázku a vy mi na něco odpovíte. Na ministra, takže to evidentně bude, takže vám dám otázku a vy už máte připravenou odpověď. Ale počkejte, možná z té otázky budete trochu překvapena. Já bych ještě trošku doplnila pana ministra, protože jsem ráda, že započal s tím, co vlastně na ministerstvu zdravotnictví my jsme nastartovali, a to je právě podpora nově vznikajících ordinací a praxí lékařů, kde právě jsme vytvořili tady tento dotační program. A jako myslím si, že přesně to je taková ta dobrá cesta podpořit v rámci těch dotačních programů právě tyhle ty příhraniční oblasti a lékaře, kteří nemají úplně chuť chodit do tady těchto odlehlých oblastí a chtějí provozovat si své praxe ve velkých městech. Bohužel je to trend. Chápu, ale já se první část pořadu snažím vyhnout tomu hlavnímu tématu a věřím, že dvě třetiny pořadu budeme věnovat čistě zdravotnictví. Aha. Ale... No, když jsme u těch starších lidí, já jsem vláda oznámila na tiskové konferenci, že máme historicky nejnižší nezaměstnanost, je to zhruba 240 tisíc lidí, kteří jsou nezaměstnaní, což je skutečně optimistické číslo. Možná by to mohlo směřovat k tomu, abychom si mysleli, že ti, kteří tedy nemají práci, pracovat nechtějí, že jich je tak málo, že jsou to prostě lidé, kteří pracovat nechtějí. No, ale když jsem se na to díval blíže, tak skoro 40% z těch 240 tisíc lidí je starších 50 let, což může tedy znamenat to, že tihle lidé nad 50 let prostě tu práci sehnat neumí, nedokáží. A mimo jiné u těch živnostníků máme oproti jiným zemím poměrně malý počet lidí, kteří vykonávají k důchodu nějakou samostatně výdělečnou činnost. Ty starší lidé nezasloužili by si nějakou podporu při získávání zaměstnání? Starší, 50, no mě už tedy 50 bude za pár měsíců, takže už jsem takový starší. No. Určitě, jednoznačně, já si myslím, že bohužel někdy se stává to, že... Já jsem nechtěl urazit lidi, kteří mi 50 roků, když říkám, že jsou starší. Já už starší, taky tenduju k 50 letem, takže tak. Rozumím, vím, o čem mluvíte, ale jenom bych chtěla říct jednu věc, že ono je strašně důležité, aby ty lidi, pokud ztratí zaměstnání, tak aby hned začali s nimi pracovat úřady práce a pomohli jim ke skutečnosti práce, které jim za prvé dá peníze a za druhé taky, aby ta práce je bavila. A já si myslím, že ty lidé občas a velmi často to jí slýchám, prostě ztratí jakoukoliv ambici, třeba v té chvíli už si nevěří a hlavně není prostě práce v regionu. V Praze ten problém není, ale velký problém je právě mimo pražských městech a tam si myslím, že by mělo Ministerstvo práce a sociální věci pomoci těchto lidem, aby nemuseli sami na vlastní, protože ten výkon taky je hodně odpovědný a ten člověk nemá odvahu začít sám samostatně výdělečně podnikat anebo začít prostě jako od ničeho. Přeskočím pana Svobodu k panu Luzarovi, protože vlastně, když se to dá říci, ČSSD a ANO jsou jaksi už skoro ve vládě, i když je to tedy v pátek 23:59 a vy už je skoro podporujete. Tak já se ptám tedy spíše na to, co ta vláda bude dělat, pokud to takhle dopadne. Ve 20:00 možná zjistíme, že nebude dělat nic, protože to ČSSD neodsouhlasí. No, tak... Já hlavně doufám, že ta vláda bude myslet nejenom na to, jak se žije tady v Praze, protože doposud tady zazněly problémy Prahy. Bytová politika. No. Jedna desetina republiky je Praha, devět desetin jsou lidé, kteří žijí jinde. A jestliže ta nová vláda, která vznikne, bude řešit jenom tyto problémy a zapomene na to, že tady existuje třeba Ostravsko nebo Ústecko, kde máme úplně jiné problémy s bydlením. Naopak, třípokojový byt za 600 tisíc můžete ještě koupit. Počkejte, ale já jsem vám ještě nepoložil otázku. Počkejte, já jsem vám ještě já tady pána poprosím, my to neslyšíme. Tedy diváci to neslyší, víte? No, ta otázka zní, samozřejmě se zase vracím k živnostníkům. Z těch lidí, kteří uvažují o podnikání, živnostenském podnikání, většina z nich uvádí, že chtějí podnikat v poradenství, v malých provozovnách, v drobném obchodu a tak dále. Podpoříte je? Samozřejmě, ale problém... Protože ono to tak nevypadá. Víte, jak v zemědělství, tak v průmyslové podpoře vypadá, že tahle vláda chce podporovat jaksi ty velké... No. Problém živnostníků je v tom, že prostě každý měsíc musí taky zaplatit ten nájem. Každý měsíc taky potřebují základní potřeby a v tom zaměstnání, kdyby šli do zaměstnání, tu jistotu mají. Já jim nezávidím to, že podnikají, protože je to těžká řehole a sám jsem se také jako osoba samostatně výdělečná živil.
Vím, že je to problém a pevně věřím, že i vláda na to myslí. Ale zase je to určitý segment občanů. My na Ostravsku nebo na tom Ústecku máme velký problém opačný. Nám tam odchází lidi, my se vylidňujeme jako regiony, no, všichni míří tady ku Praze. No ano, ale podpora drobného podnikání je právě nejefektivnější. My máme problém, jak ty byty, které tam jsou prázdné, naplnit lidmi, ať se tam nestěhují nepřizpůsobiví občané z různých krajů republiky, popřípadě ze Slovenska. To také chceme řešit. No jo. Nemůžeme zůstat jenom u toho, že stávající vláda bude řešit pouze problémy Prahy, jak tady momentálně asi 15 minut řešíme, což je pro mě jako Myslíte, že debata, myslíte si, že debata o podpoře podnikání, drobného podnikání, podpoře starších lidí je debata o Praze, jo? No zatím jsme se bavili, jenom o cenách bytů, ale to není jenom Praha, to se nezlobte, to není jenom Praha, to Brno, Zlín, Plzeň, ty problémy mají úplně stejné. Ty problémy tak stejné nemají, protože tam ta cena bytů je úplně jiná než v Praze. Že v Praze jsou drahé byty, to je velký problém Prahy. Ptejme se, proč jsou v Praze tak drahé byty? Proč tady jsou tak drahé byty? Kdo jí nejvíc vydělává? Ale to od těch živnostníků odcházíme příliš daleko. Většina živnostníků, a teď se budu držet toho tématu živnostníků, z těch průzkumů, které jsem četl, říká, že až 40% času stráví administrativní povinnosti. Já si tedy myslím, že to tolik není, ale přesto, ta administrativní zátěž je vysoká. Je vysoká a co nejvíce živnostníky pálí? Z vašeho pohledu, ODS, předpokládám, že vaše stanovisko bude jaksi břitké a opoziční. Teď jste přesně definoval důvod, proč mladí lidé nechtějí podnikat, nechtějí být živnostníky. Je to velmi riskantní. Jsou to mladí lidé a pro ně je výhodnější jít někam za slušnou mzdu, než jít do rizika, že s tou firmou zkrachují. A to, že zkrachují, se může stát, protože tato vláda nastavila takové podmínky pro živnostníky, že skutečně dělat živnostníka je těžké. 40% je přesný odhad, který to uvádí ty data. Který já znám, protože mám odmínat. A kdybyste měl zrušit, dejme tomu, tu největší administrativní zátěž, kterou podle vašeho mínění, jak si živnostníci trpí, která by to byla? Živnostníci mají celou řadu problémů, které jsme nově vytvořili. EET, hlášení, to jsou všecko jedno za druhým, všecko, co se minulou vládou přijmulo. A týká se to živnostníků, tak nikdy to není usnadnění té živnosti. Vždycky je to její zkomplikování. A to, že dneska živnostník musí mít poradce na úplně všechno, jinak se dostane do kriminálu s prominutím, to je pravda. Že té administrativy dělá 40 až 50% svého času, je také pravda. Víte, kolik hodin stráví lékař, když skončí ordinaci? 2 hodiny jenom úřaduje. Já se omlouvám. Musím vás přerušit, protože nás přeruší reklamní přestávka a po ní už se budeme věnovat jenom zdravotnictví, slibuji. To je i v Ostravě. A je to zaplaceno. Sledujete Arenu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijal pozvání pan Leo Luzar z KSČM, Bohuslav Svoboda z ODS, Lenka Teska-Arnoštová z ČSSD a pan ministr zdravotnictví Adam Vojtěch. Pane ministře, k vám je první otázka. Teď už se budeme věnovat celou dobu jen zdravotnictví. Já jsem si četl ten návrh programového prohlášení vlády, těch vašich programových priorit, které chcete dosáhnout. A našel jsem si tam větu, že potřebujeme jasná pravidla pro financování zdravotnictví a rozvoj jeho kapacit. To znamená, že doposavať nebyla jasná pravidla pro financování zdravotnictví a rozvoj kapacit? Nebo jak jsem si tu větu měl vyložit? Tak bohužel ne zcela. Financování zdravotnictví je poměrně pokřivené dlouhodobě, už posledních 20 let bych řekl. A to, co potřebujeme, je, aby ta pravidla byla skutečně předvídatelná, jasná. Například pokud je o nemocnice, tam myslím, že jsme docela na dobré cestě, kterou začali mý předchůdci, a to je projekt DRG Restart, který vlastně stanoví jasné příjmy, jasné základní sazby se tomu říká pro nemocnice napříč, protože dnes ten problém je, že každá nemocnice má péči hrazenou různě, ty rozdíly jsou často velmi vysoké a v zásadě neodůvodněné. Vychází to z nějakých historických pokřivených právě. A je to tak, že ta úhradová vyhláška platí jenom, když se nedohodnou nějak jinak s tím To zdravotnické zařízení. Ale tam jde spíš o systém financování, který zkrátka potřebuje revizi. Pane ministře, slyšel jste v tom úvodu, jak jsem říkal, že mi tak trošku jsem podezřívavý u takových těch činností, kde buď existuje přirozený monopol, nebo stát garantuje příjmy, že tak nějak snadno se těch činností zbavuje ve prospěch soukromých
firem a ty jména těch firem se stále opakují, ať už dám příklad výběr mýta. Jezdíme po státních silnicích, jsou tam ty mýtné brány, které jaksi patří státu a přesto to vybírá soukromá firma. Mluvili jsme o černém uhlí, které těžila soukromá firma, dopadlo to v OKD, jak to dopadlo. Můžeme mluvit o energetice, lesnictví a tak dále. Ve zdravotnictví mně přijde, že je to podobné. Myslím špatně, mýlím se, když mám pocit, že ty soukromé zdravotnické zařízení, a teď mluvím o těch praktických lékařích, ty velké firmy si vyzobávají ze zdravotnictví to, na čem se vydělá, a to jak si na čem se nevydělá, nechávají tomu veřejnému sektoru, ať si prodělává sám. Mýlím se? Tak nemyslím, že se to dá říct paušálně. Jsou tady soukromé firmy, které provozují standardní plnooborové nemocnice, například v Olomouckém kraji, v Moravskoslezském kraji. Dneska jedna z těch firm, nechci jmenovat, koupila i některé další nemocnice, menší, například městské, a ty nemocnice poskytují plnooborovou péči, ale a není tam zase takový rozdíl. Ale vy víte, že jedna věc je, jak si říkat tohle, a pak je odolat tomu tlaku těch mocných finančních a průmyslových skupin, které samozřejmě v logicky v oborech, jako je zdravotnictví, a jmenoval se některá další, vidí prostě velký kšeft. Pardon, když pak je problém, tak pacient jde do fakultní nemocnice Ostrava, jako státní nemocnice, že? Vítejte v soukromém podnikání. Ale já si nemyslím, že se to dá takhle říct úplně, říkám paušálně. Mně v zásadě je jedno, jestli to je veřejný nebo soukromý provozovatel. Mě jako ministr zdravotnictví zajímá, jaká je tam kvalita péče. No dobře, ale tak samozřejmě víte, o čem mluvím. Jestli ten tlak právě na tu změnu té úhradové vyhlášky, která jaksi zvýhodňuje některé obory, mění se. Jestli ten tlak není tedy lobistický tlak těch soukromých zdravotnických zařízení, těch firm, které prostě potřebují vydělávat na činnostech, které dělají, a ty ziskové nechají státu nebo těm veřejným zdravotnickým zařízením. Mýlím se? Já když se koukám na strukturu, no tak zdravotnictví jako celek je ziskové. Problém je, že všechny veřejné, takřka všechny veřejné nemocnice říkají, že prodělávají. Není to tak, není to pravda. Tak. Dneska v zásadě všechny fakultní nemocnice jsou byť v mírném zisku, případně mají vyrovnané hospodaření. Máme tady krajské nemocnice, teď jsem byl v Českých Budějovicích, to je krajská nemocnice, která hospodaří skvěle, má zisk 40 milionů, platí lékařům skvěle, sestrám. Takže nemyslím si skutečně, že se takto dá říci, že ty veřejné prodělávají a ty soukromé vydělávají. Není to tak? Já tedy nevím. V ovlivu miliardářů na zdravotnictví se ještě budeme bavit celém jednom. Já neříkám, že to nejsou soukromí poskytovatelé, a nedá se říci, že veřejní jsou všichni ztrátoví a soukromí jsou všichni ziskoví. Tak je to zkrátka. Já předpokládám, že jsou. Jinak by to nedělali, že? Praktický lékař, který vykonává svoji praxi na vlastní účet, jaksi nemá sílu přitlačit ministerstvo, aby mu zvýhodnili jeho činnost. O nějaké síti soukromých zdravotnických zařízení už můžeme diskutovat. Mluvám se, také tohle úplně nefunguje. Je 14 segmentů zdravotní péče a ty vyjednávají jako segmenty. To znamená, je segment praktických lékařů, segment ambulantních specialistů, segment nemocnic. To nevyjednává každý lékař. No, samozřejmě, ale tak to chápu. Tak, takže ti praktičtí lékaři jsou často schopni si velmi významně, řeknu, vyjednat dobré úhrady. Paní Janoštová, kroutíte hlavou. Byla jste první náměstkyní na ministerstvu zdravotnictví. Myslíte, že jsem úplně mimo při odkrývání tématu případného jaksi spravedlnosti nebo nespravedlnosti přístupu státu k soukromým a veřejným zdravotnickým zařízením? Já s vámi naprosto souhlasím, protože je opravdu rozdíl mezi státními a nestátními subjekty. A já myslím, že tady pan ministr trošku dělá z lidí a z pacientů, nechci říct blbce, ale já myslím, že velmi dobře pacienti ví, která jsou kvalitní a která jsou nekvalitní zařízení. Vy říkáte, mluvíte o kvalitě, ale už dneska kvalita je stanovena. Už dneska nemocnice mají povinnost ze zákona o zdravotních službách si vytvářet své interní hodnocení kvality, a většina nemocnic to dělá, těch samozřejmě lepší, protože chtějí si přilákat, ty velké koncerny zdravotnické patřící do soukromých. Já vám řeknu problém, firem, já vidím, jak si tu smetanu a nechávají ten zbytek. Máme 7 zdravotních pojišťoven. 7 zdravotních pojišťoven. V této chvíli je na účtech zdravotních pojišťoven zhruba 35 miliard.
My tady chceme po lidech, po pacientech, aby dopláceli za nadstandardy a rozdělovali péči mezi chudé a bohaté. Tak co dělají ty pojišťovny? Proč tam mají ty účty? Proč teda nějakým způsobem nezajistí dostupnou péči, zejména mimo velká města? A druhá věc, pojišťovny mají povinnost podle nařízení vlády do 25 do 30 minut sehnat například gynekologa, praktika. Nedělají to. Když mluvíte o těch pojišťovnách, vyloučíte vliv těch miliardářů na ty pojišťovny? No, pan ministr, co dělá teď? Já vám to řeknu. Pan ministr, co teď dělá, tak naprosto rozlišuje. My jsme chtěli sociální demokracie stanovit nějakou základní síť, kde ten pacient bude mít skutečně možnost péči získat dostupnou. Dneska je problém nedostupnosti péče. Není tam personál a ten pacient někde jezdí buď v sanitce, hodinu jezdí v sanitce, anebo zhání si lékaře. Ale tohle to je primárně povinnost pojišťoven a ta povinnost pojišťoven, bohužel v některých místech, já říkám, jestli to může nebo nemůže, ale je to jejich povinnost. Dneska garantuje smluvní síť zdravotní pojišťovna a jde vidět, že po 20 letech to úplně tak nefunguje a musí si vzít tu roli stát, který stanoví jasně, co by mělo v tom místě být a co se stane, když tam není. Dneska nařízení o místní časové dostupnosti stanovuje jenom nějaký čas, ale neříká, co se tak nestane. No, pane Svobodo, posloucháte to. Jsem úplně mimo mísu. Můžete vyloučit vliv těch velkých zdravotnických koncernů spadající do těch soukromých skupin na zdravotní pojišťovně, případně na rozhodování ministerstva? Pokusím na vaši otázku odpovědět a nebudu nikam uhýbat. Samozřejmě, že problém existuje. Že existuje problém, když v pojišťovně nadpoloviční většina členů dozorčí rady je z jednoho hnutí. Samozřejmě, že existuje problém. Mluvíte o všeobecné zdravotní pojišťovně. Samozřejmě, že je problém, když premiér podniká v oblasti zdravotnictví. To je samozřejmě problém. No, ale na něj vidíme. Ten problém začíná jinde. Ten problém začíná v nedobře nastaveném sazebníku. Kdyby ten sazebník byl nastaven dobře. Mluvíme o té úhradové vyhlášce. To už je seznam zdravotních výkonů, to je hrazená péče, jak je upravená. Ty drahé a složité věci byly zaplaceny dobře, tak v nich nebude žádný privátní subjekt podnikat, protože to uhradit je složité. Samozřejmě, že všechny jednoduché věci je možné provozovat privátně a vydělávat na nich. Ten problém tady určitě je a je potřeba ho řešit. A to řešení je jediné. Kvalita zdravotní péče musí být informace, která je známá veřejnosti. Neříkejte, že lidé vědí, které nemocnice jsou dobré, které špatné. Lidi vědí, jestli tam babička dostávala dobré jídlo, nebo jestli to někdo pochválil. Výsledky léčebné péče jsou veřejný statek. A musí ho všichni občany každý vědět. Ale zdravotnictví je také veřejný statek. Já vám trochu budu oponovat. A pak se vám těch privátních nemocnic počet zúží. Prostě proto, že ta kvalita bude lákat toho zákazníka, když mu chcete takhle říkat. Kvalita péče musí být, a už to ve světě je, informace, která jednou ročně zveřejňuje ta nemocnice a říká, my jsme měli tolik a tolik dobře odobrovaných sebe. Ale rozumíte ten princip mých otázek v tomto bloku? Lidi chtějí hlavně lékaře a pak budou se bavit o kvalitě. Prosím. Ne, já říkám, že lidi teďka v současné době hlavně potřebují lékaře, dostupné lékaře a aby vůbec dostali se lékaři. Tak aby je také vylečili. No tak samozřejmě, ale ekonomice a samozřejmě víte, k tomu se dostaneme. Smysl mých otázek je velmi jednoduchý. Na to, jestli máme nebo nemáme platit zdravotní pojištění, na to se nám nikdo neptá. To prostě udělat musíme. A já jenom se snažím dopátrat, jestli se s těmi prostředky, které prostě platit musíme, nakládá hospodárně a transparentně, jestli nemizí někde. Kupe, můžu vám něco říct, jako základní třeba rozdíl mezi státníma a nestátníma, tak státní nemocnice zveřejňují veškeré informace týkající se toku finančních peněz na registr smluv. Nestátní zdravotnické zařízení tak nečiní. Ačkoliv peníze jsou pořád stejné z veřejného zdravotního pojištění, státní nemocnice musí soutěžit materiál, léčivé přípravky podle zákona zadávání veřejných zakázek, ale a priori mají především poskytovat zdravotní péči. No. Nestátní nemocnice, tak nečiní. Víte, mimo jiné, tady jsme o tom kšeftu na tom pražském magistrátu s těmi pozemky, tak jsme začali hovořit. Tohle je stejný princip, to je prostě podobný princip. Pokud mám někde přirozený monopol nebo státem garantované úhrady, tak samozřejmě logicky podnikatele, byť sebemocnější, se tam hrnou. Je na státu a na sebevědomí státu,
aby tomu zabránil, protože nám zabránil nepřiměřené ziskovosti anebo unikání peněz ze systému. Pan kolega tady zapomněl, že to byly vlády ODS, které privatizovaly zdravotnictví. On tady zapomněl, že ty nemocnice se privatizovaly za hubičku. Potom samozřejmě ti noví majitelé přišli za ODS a říkali, my potřebujeme peníze, aby jsme zaplatili to, co jsme do těch nemocnic dali. Zvedejte nám peníze. Mimo jiné vznikl ten monopol a dneska máme důsledky toho monopolu, který tady je, že to zdravotnictví pohltí veškeré prostředky. Otázka k vám. Úhrady domácnosti za zdravotní péči, domácnosti jaksi mimo zdravotní pojištění, poprvně přesáhly za rok 2017 50 miliard korun. Přičeš, to je docela dost, se mi zdá. V tom absolutním čísle je to samozřejmě hodně. Pokud jaksi doplatek za léky na každého obyvatele, včetně nemluvňat, je 2250, mi to přijde docela dost. Máme pořád bezplatné zdravotnictví? Nebo ne, už doplatky to na léky činí zhruba 17%, což je obrovská vysoká částka. Když si srovnáte německé platy a české platy, tak jsme úplně někde jinde a 17. Třeba v Německu je 22% na doplatky na léky, ale u nás při výměře, kolik dostávají lidé za mzdy, tak prostě je to obrovské procento doplatku na léku 17%. Ani mi nikdo netvrdí, že tady péče není placená. Tady si můžu hovořit za pacienty, jenom velmi, protože nejsem vzděláním lékař a tady kolegové mají výhodu v tom, že se pohybují ve zdravotnictví, ale já tady budu hovořit za pacienty, za ty, na které to zdravotnictví dopadá. A ptám se, je opravdu nutné, abych přišel jako důchodce do lékárny a vydal 2, 3, 4, 5 tisíc korun za léky, které mi předepsal lékař, já mu věřím, že je potřebují, byť vím, že ty léky existují i v bezplatné verzi. Pane poslanče, proto jsme snížili. A přijdu tam a teďka vidím, že on v ordinaci má malou lékárnu a že mi nabízí za mé peníze, už ne na pojištění, že mi nabízí ty léky, které já můžu do lékárny za plnou hodnotu a nevím, kde se potom to účetnictví mizí, jestli ty peníze účtuje někde nebo ne. Jestli jdu já proto jsme, snížili. Proto jsme snížili doplatky na léky. Kdybyste mě nechala domluvit, paní kolegyně. Ano. Když jdu do nemocnice za lékařem a on si mě vyšetří a potom si mě pozve do své soukromé ordinace na další konzultace, jak je možné, že on může pracovat na plný úvazek v nemocnici nebo na většinový úvazek a potom... Dobře, ale jestli se vám tohle stalo, tak to určitě není masový jev. To jsou všechno nepořádky, které v tom zdravotnictví jsou a nejsou součástí aktuální. Ty tady byly založeny a už tady 15-20 let tyto nedostatky máme. Protože je nedostatek lékařů. Mám otázka. Já jsem řekl 50 miliard korun, že české domácnosti doplácí za zdravotní péči. Já jsem si koukal, že je to celkově 14% celkových výdajů. Je to hodně nebo málo? Je to ve srovnání s srovnání se světem to není hodně, je to řekněme zhruba ten střed, to není tak. Já bych jenom ke kolegovi Luzarovi řekl, že jediná pravda, kterou tady sdělil, je, že tomu zdravotnictví nerozumí. Takhle to skutečně není. Je to představitel. Lidé, kteří to vidí v televizi, vám řeknou úplně jiné skutky. Vy jste mimo realitu obyčejných lidí, kteří chodí k lékaři. Vy jako lékař máte tu nejlepší péči, kterou můžete mít. Máte všude známé. Všichni vám vyhoví na telefon. Zeptejte se tady těchto lidí, kde mohli se na lékaři a jaký s tím mají problémy. Dobře, tak já myslím, odpověděl jste na výtku pana Svobody, ale prosím, myslím, slovo má pan Svobody. Pan docent gynekolog. Počkejte, já se ptám pana Svobody. Určitě dostanete slovo. Tak jak pokračuje vaše otázka? No, on již zapomněl. Já jsem chtěl rozvést, jestli je těch 14%, 50 miliard a 2250 korun za léky. A takhle bych mohl pokračovat, což jsou čísla, které prostě doplácíme za zdravotní péči. Jestli je to dost nebo málo, nebo jestli bychom měli platit více nebo méně, aby se lidé v tom vyznali. To jsme na konci toho řetězce, my bychom měli na jeho začátek. My tady máme všeobecné solidární pojištění, ze kterého je to placeno, které znamená, že na něco, na nějakou sumu pro léčení má. A my se neustále bráníme. Já jsem zvědav, jak teďka, pane ministře, budete bojovat s komunisty o to, aby mohlo vzniknout připojištění, privátní pojištění. Jak se o tom budete bojovat se sociálními demokraty? Protože to je jediná věc, která přivede do toho systému více peněz. Dej to tam ti bohatí. Ale ti bohatí to nebudou čerpat. A proto Babiš čerpla těch 30 korun u lékaře. Zavedla to ODS. Mají na to strop. Není to pravda. To, co si kupují, jsou soukromé léky, které si kupují na základě nějakých mediálních řečí, že jim to pomůže na klub nebo na něco. A za to utrácejí tisíce. Já když jsem v té lékárně, tak to vidím. Všech těm lékům tady paní bývalá náměstkyně to chtěla zmínit a nemě dostala slovo, tak jí musím podpořit.
je dneska nastaven limit na doplatky pro všechny občany. To neplatí, je to 5 000. Nad 5 000 vrací pojišťovna zpátky. Ano. Pro důchodce jsme je ten limit snížila, ještě nižší. Sociální demokracie snížila. Když říkáte, nejsou možný. Nad 70 let. A... Proč doktor možná, já jsem chtěl potravinové zeptat... doplňky. Zeptejte se, jestli patří do toho limitu. Nabídne vám, to si ještě kupte, určitě ne. To jsou praktiky lékařů, jak dostat peníze bokem od lidí. A proto nechceme nadstandard. To je samozřejmě také regulováno, ty různé výlety lékařů a tak dále. Ale když jsem tady měl šéfa stomatologické komory, pana Šmuslera, a mluvil jsem o zdravotním pojištění, že prostě převažující pocit lidí, pokud se něco jmenuje jako pojištění, zdravotní pojištění, že pokud platím si dopředu za něco, za nějakou událost, za něco, co se stane špatného, a potom ta pojišťovna, v tomhletom případě tedy nemocnice, zdravotnický systém, je povinen se o mě postarat. To je převažující pocit lidí. To je možná pro ten důvod, proč jim vadí ty doplatky, proč jim vadí ta drahá péče. A pan Šmucer mě vysvětlil, že vlastně to je nonsens, že pojištění zdravotní není pojištění v tom smyslu, jak ho chápeme při pojištění auta, že je to prostě daň. Je to daň, nebo se máme cítit jako pojištěnci? Ne, je to skutečně spíše daň. Parafiskální daň. Protože při tom klasickém pojištění ta pojišťovna, nějaká komerční pojišťovna, hodnotí vaše riziko. Hodnotí to, jestli prostě jste rizikový pacient, pojištěnec, který třeba kouří a tak dále. To dneska vlastně nikdo tady nehodnotí. Dneska každý, jakkoliv se stará ke svému zdraví, jestli kouří, pije alkohol a tak dále, tak dostane vlastně péči zaplacenou plně jako jakýkoliv proč jiný. Proč by měl být člověk bičován, když si myslí, že je zdravý? To jako tomu nerozumím. Já vím, ale tady ten převažující pocit lidí, že když si platím pojištění, tak to mám mít pak, jak si, když se mi něco stane, jsem nemocný, tak to mám mít uhrazeno. A víte, ten, co, ono, já tak, myslím, že pacienta a občana vůbec nezajímá, jestli se tomu říká tak nebo on. To má v listině článku 31 napsáno, víte, že každý má právo na zdravotní péči. A já si myslím, že právě solidarita vám ukazuje o určité úrovni a vyspělosti té společnosti. Prostě solidarita musí být mezi bohatými, chudými, nemocnými, zdravými. O tom tady není diskuze. To myslím, že každý chápe. Ale současně samozřejmě musí být diskuze, jestli si prostředky, jak si vynakládají hospodárně, jestli je to ve prospěch lidí nebo není. Tak to je povinností státu, aby zajistil péči. Já jsem si koukal, že výdaj na jednoho, na zdravotní péči, na jednoho občana je zhruba 30 000 korun z České republiky a Lucembursko 150 000 korun, když to přeženu, a Německo více a tak dále. V čem to je? Podle mého názoru ceny léků a ceny přístrojů budov jsou skoro stejné mezi námi a Lucemburskem. Ne, to je platy lékařů, nebo proč oni vydávají o tolik víc? Určitě ty náklady, například personální, jsou bezesporu vyšší, tak stejně jako v ostatních profesích, tak i samozřejmě zdravotníci na západ od nás berou jiné platy, na druhou stranu jsou tam také jiné ceny za žití a podobně, za to bydlení například, ale určitě to je hodně dáno těmi personálními náklady, které jsou bezesporu vyšší. Taky se tam jinak platí, že nebo mají, no ne, ta otázka samozřejmě zní, jestli ti lidé v Lucembursku nebo v Německu nemají prostě tu péči daleko lepší, protože ji konzumují daleko více a tím jsou ty výdaje vyšší, anebo je to prostě čím to je. Ne, lidi, zaprvé lékaři, zaprvé lidi, co vydělávají, dostávají a ekonomika německá je úplně jinde než naše česká ekonomika. Já myslím, že my tady máme velmi dobrou péči, ale myslím si, že jsme značně podfinancovaní. A vy máte rád čísla, já jako musím říct, že třeba podle studie OECD, tak u nás jde do zdravotnictví 7,5%, na rozdíl od evropských států, kde tam jde zhruba 9,5%, což znamená, že do státního, respektive do zdravotnictví by se mělo ještě dát zhruba 116 miliard korun. 116 miliard korun. To znamená, že ta naše péče je... Když se podíváte na ten graf, tak skončilo by to někde? Protože když se díváme na příjmy zdravotních pojišťoven a výdaje do zdravotnictví, tak ono to pořád roste. Jestli by ta křivka někdy skončila? Zdravotnictví je taková priorita. Je to bezedná díra, pane ministře? Není to bezedná díra, ale například nám stárne populace, což samozřejmě vede k tomu, že ty náklady na zdravotnictví se zvyšují. To je trend, který... A rozumíte, proč pořád tlačím na to, jestli ty prostředky vynakládáme jaksi hospodárně, jestli se nám tam netlačí další ale a další. Já to říkám pořád, že zdravotnictví musí být maximálně transparentní,
musí být vědět, za co se utrácí peníze. Tak se trochu rozvážněte, tak mi řekněte, v čem jsou největší rezervy. Já neřeknu krádeže, ale rezervy. Rezervy jsou na pojišťovnách třeba. Já si myslím, že i v těch nemocnicích, ty nemocnice, například nemocnice pod ministerstvem zdravotnictví v zásadě nikdo nikdy neřídil. My máme pod sebou skutečně velké nemocnice, které ročně hospodaří asi se 70 miliardami korun. A když jsem přišel na ministerstvo, tak tam nebyl ani přehled o nějakých veřejných zakázkách, které tam probíhají a podobně. Vyšli přes usnesení vlády. Takže zkrátka jakákoliv informace o tom, jak ta nemocnice hospodaří, tak většinou to fungovalo tak, že člověk požádal ty ředitele, ať vypíšou nějakou tabulku a za 3 měsíce dostal odpověď. Takže my teďka se snažíme udělat skutečně nějaký systém, který bude jasně kontrolovat ty nemocnice, jak s těmi prostředky zacházejí, jak nakupují například. Chceme srovnávat ceny nákupů, proč jedna nemocnice nakupuje zdravotnický prostředek, nějakou pomůcku nebo léky za určitou cenu a druhá za cenu o 30% vyšší. To se chceme bavit o tom a kontrolovat ty ředitele, protože to nikdo nedělá. Tam o tom byla zpráva NKU, která říkala, že některé nemocnice nakupují až za 10x cen. Až na to, že pak zase ředitel té nemocnice říkal, že kontroloři jak si přehlídli, že to balení má 10x více těch léků, než to balení. Ale NKU opakovaně ve svých konkrétní dotaz, laboratoře. Víte, k čemu jsem měl podezření? Laboratoře jsou věc, která samozřejmě nemocnice konzumují ve velkém. Služby laboratoří. Všichni to známe, že jak si vám odeberou krev, aby prostě moderními diagnostickými metodami zjistili všechny možná onemocnění. A já jsem tak s překvapením zjistil, že ty veřejné nemocnice to dávají soukromým laboratořím. Což je přesně ten kšeft, který je naprosto jistý. Je to velký problém? Laboratoře. Utíkají tam jaksi peníze? Mimo jiné i proto jsem učinil personální změnu v ostravské nemocnici, kde to byl přesně ten případ. Soukromá laboratoř, do které se vyváděly výkony a ještě by to bylo tam pikantní, že v té soukromé laboratoři vlastníci byli stejní lékaři, jako pracovali v té nemocnici. No to je právě ono. Takže oni jak si naberou krev a pošlou to do své firmy. A přesně proto jsem udělal to personální opatření, které jsem udělal. Tak jsme našli konkrétní případ nehospodárností. To, na co chci upozornit při hospodaření s veřejnými penězi. Ale teď nadpřeruší druhá reklamní přestávka kolegům z ODS i ostatním. Slibuji, že hned po ní dostanou prostor pro své dotazy. Sledujete arénu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijali pozvání Leo Luzar z KSČM, Bohuslav Svoboda z ODS, Lenka Teska-Arnoštová z ČSSD a pan ministr zdravotnictví Adam Vojtěch. Tak, vážená dámo, vážení pánové, já jsem pro zpestření připravil několik grafů, obrázků. Jeden je z výzkumu veřejného mínění, co lidé považují za hlavní problémy ve zdravotnictví. Zajímavé je, že uvádí většinou jaksi takové, dá se říci, obecné problémy. Financování veřejného zdravotnictví, z toho má 24% lidí obavy. Hospodaření v oblasti léku, fungování pojišťoven, objem služeb poskytovaný zdravotnictvím a potom ty subjektivní věci, dostupnost zdravotní péče nebo vztah mezi lékaři a pacienty už tak jaksi důležitý nebyl. O čem to svědčí? Tak asi lidé vnímají, že to hospodaření není úplně transparentní, že ty finance, které jdou do zdravotnictví, tak úplně není zřejmé vždy, na co jsou použity a to je, o čem jsem mluvil. Pro mě ta transparentnost zdravotnictví je jedno z klíčových témat. Asi je to společné všem oborům, kde jaksi se nás nikdo jaksi neptá, jestli chceme nebo nechceme platit. Prostě platíme. A pokud se to jmenuje daň, no tak samozřejmě novináři a samozřejmě lidé jsou velmi citliví na to, jaksi, co se s veřejnými prostředky děje, no a ve zdravotnictví je to asi úplně stejné, no, tak. Ano, tak jde tam 320 miliard příští rok bude do zdravotnictví, což je dost peněz. O 20 miliard víc než v tomto roce. Další číslo, počet pacientů na jednoho lékaře. Vycházíme 222 pacientů na jednoho lékaře, 311 na ambulantního lékaře a 975 lidí nebo dětí a dorostu na praktického lékaře pro děti a dorost, tedy pediatra. Je to dost nebo málo? Těžko říct si, samozřejmě to, co je trošku varující, jsou právě zejména ti praktici dětští, protože, a to si myslím, že je proto je vysoké to číslo, že těch bohužel ubývá. To je nejstarší profese, vlastně nejstarší odbornost, průměrný věk je 59 let u těch dětských praktiků a skutečně dneska vidíme, že mizí, odcházejí například do důchodu a tak dále.
a těch nových úplně nepřibývá, takže tam to vidím, ale to je nějaký dlouhodobý trend zkrátka. Tato odbornost je velmi stará, takže samozřejmě ti lékaři odchází. Samozřejmě je to průměr a každý průměr jaksi je problematický, protože neříká nic o jaksi regionálním rozvrstvení lékařů, neříká nic o Praze. Kde je největší problém dostupnosti zdravotní péče? Tady je potřeba ale říct, že to, co ukazujete, není počet pacientů, který má ten lékař, to je počet vyšetření na jednoho lékaře. To, ty čísla jsou velmi rozdílné číslo. Počet pacientů, který má lékař registrovaný, se pohybuje někde okolo 2000. U ambulantních specialistů a u praktiků někde okolo 800 až 1000. A ne všechny vidí. To je počet ošetření tohleto. Pane Stochkovi, já jsem taky pacient, já tam vůbec nevidím na ten graf, ale nicméně, jako není, mám teďka, vím, evropský index, teď zrovna vyšla poslední statistika, že co je největší problém, je v dostupnosti péče. Lidé u nás nemají dostupnou péči a na rozdíl třeba od jiných států, takovou perličkou Nizozemí, si myslím, nebo Švýcarsko, prostě lidi nedostanou se k lékaři včas a toho člověka, pacienta nezajímá, že není nebo není. Prostě většinou se stává to, že zejména, kdy tu péči nejvíc potřebují, jsou to onkologičtí pacienti, nebo jsou to pacienti se vzácným onemocněním, tak prostě jenom v Praze, ale mimo Prahu už se k ní tak rychle nedostanou. A ohledně té transparentnosti, já si myslím, že spíš pacientům vadí, že mají pořád na něco doplácet, že lékařím nemají tu jistotu, že třeba lékařím předepíše to, co je hrazeno ze zdravotního pojištění, ale třeba jim předepíše to, co si mají doplácet a nemají možnost nějaké ochrany a obrany v celém systému, protože ten systém je strašně pro toho pacienta složitý. Data OECD, to znamená mezinárodní, jsou to jejich data, já nevím, jak k ním došli, já můžu pracovat pouze jaksi s výsledkem, který dali. Uvádí počet lékařů na 100 000 obyvatel, jak k tomu došli, nevím. Nicméně v tom srovnání mají asi jednotnou metodiku, takže ten poměr mezi jednotlivými státy bude vypovídající. Nevím, jestli to absolutní číslo přesně odpovídá, ale oni uvádí, že máme 70 lékařů na 100 000 obyvatel, zatímco Poláci třeba jenom 20, Rakušané 77, Němci 65. No z toho vyplývá, z toho průměru. S tím, jak si práce s daty je vždycky problematická, že na tom nejsme tak špatně. Tak ono to také je pravda, on si to nikdo neuvědomuje, ale dostupnost lékaře v naší zemi je mimořádná. Kdokoliv sem přijede ze světa a potřebuje nějaké ošetření nebo přijede, že si nechá udělat operaci, tak prostě to má hned. My máme lékaře dostupného prakticky okamžitě. Já si myslím, že ten problém je, že my máme skutečně přepočtu hodně lékařů, ano, a ten počet stoupá, ale otázka je ta regionalita, to je ten problém, protože a kvalita samozřejmě, a lékaři se koncentrují v těch velkých městech, zejména mladí lékaři, to je prostě trend dnes a nechtějí právě do těch odlehlejších regionů. A to je samozřejmě pak i dostupnost té primární péče. Já jsem se díval na dostupnost, jak si počet stomatologů, tak Praha, Středočeský kraj je vysoko a samozřejmě Karlovarský kraj. Taky proto jsme teďka vlastně zahájili tady v tom, nebo v minulém měsíci, ten dotační program pro ty mladé zubaře. Já bych se jenom chtěla říct jednu Máte věc. Slovo, jste děkuji. Velmi nervózní, hlásíte se o slovo, povídejte. Tak já jenom, my máme u nás asi zhruba 40 tisíc úvazků lékařů a úvazek neznamená, že ten člověk tam jako fyzicky je. Z těch 40 tisíc úvazků fyzicky je u nás v České republice zhruba kolem 45 tisíc lékařů. Ale ptejme se spíš, kde ti lékaři jsou. Ti lékaři jsou zhruba těch 20 tisíc úvazků jsou v ambulancích, ve svých soukromých ordinacích. A stává se to, že právě je snížena ta dostupnost péče, protože tito lékaři tam bohužel nejsou. Zejména třeba v období pohotovostních služeb, ústavních pohotovostních služeb nebo lékařské služby první pomoci, kdy ten člověk to skutečně potřebuje nejvíc. Dobře, teď je prostor pro divácké dotazy. Jsou jenom dva. Tak jeden je, odkud jste se ptát, nebudu, jste z ODS. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat pana nynějšího ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha. Možná jsem chtěl tak ještě do pléna říct, a k televizním obrazovkám vidíme, jak ta vláda fungovat nebude, pokud vznikne, protože se tady hádá ČSSD, ANO i KSČM jako ta bolševická součást té vlády, takže fungovat to asi nebude. Jo. Nicméně bych chtěl zeptat, nevíte, jestli bude ministrem, samozřejmě, dozvíte se to možná z Twitteru, ale jak se budete teda opravdu hádat a jak prosadíte některé ty věci, o kterých třeba mluvíte, v otázkách Václav Moravce si to zmínil, je to teda připojištění a nějaká ta nadstandardní péče, jak to budete s ČSSD a s KSČM? Otázka je tedy nadstandardní péče a připojištění.
Já jsem řekl, že to je věc k diskuzi. Jsem to řekl i pan Moravce. Já si myslím, že diskutovat se má. To, že se pohádáme, to je přece normální, ale já myslím, že a to je problém českého zdravotnictví. České zdravotnictví vždycky je plánováno pouze na 2-3 roky. Životnost ministra dneska je 1 rok. A vlastně nikdo se nebaví ani s opozicí a tak dále o nějakém výhledu. A já bych chtěl skutečně o těch klíčových věcech se bavit se všemi, protože zdravotnictví to se nedělá na 1 rok, na 2 roky, to se dělá pro naší generaci, až my ho budeme potřebovat na 20, za 20, za 30 let, aby bylo udržitelné. A to bych chtěl, a to je spíš otázka nějaké debaty, kterou bych chtěl otevřít, nic víc. Tak. Druhý dotaz a velmi stručně, prosím. Dobrý večer, abych se chtěla zeptat pana Vojtěcha, když mluvíte o dotacích, jestli jste byl v léčebně v Bohnicích, protože tam je to snad horší jak kriminál. No, tak to. No, tak Bohnice jsou horší než kriminál, tak. Ne, tak jeden z pilířů teďka vlastně současného ministerstva zdravotnictví, respektive už to bylo taky zahájeno v minulosti, ale my jsme to teď rozjeli naplno, je reforma psychiatrické péče. U nás skutečně ty velké ústavy jsou bohužel neúplně v dobrém stavu, to nejsou jenom Bohnice, to jsou další velké psychiatrické nemocnice a my potřebujeme mnohem zlepšit vlastně kvalitu péče právě v těch psychiatrických nemocnicích, umožnit takzvanou komunitní péči, aby pro ty psychicky nemocné, kteří třeba nemusí být v těch ústavech, aby byla vlastně péče dostupná co nejvíc blízko k jejich bydlišti a tak dále. Takže my na tom teďka pracujeme, jmenuje se to reforma primární psychiatrické péče a je to vlastně o zkvalitnění péče o psychicky nemocné. Pane ministře, mimo jiné doplněk k dotazu tady pána. Vy jste, myslím, včera nebo předevčírem mluvil o jaksi možnosti komerčního připojištění. Upřímně řečeno, každý, kdo o tom začal, tak nějak pohořel. Prostě to nedopadlo. Jak jsem říkal, já jsem mluvil o nějaké diskuzi. O diskuzi, myslíte si, že tentokrát to tedy dopadne? Já to nevím, já to nedokážu říct, jestli to dopadne nebo nedopadne. To? Na druhou stranu, my se asi musíme bavit o nějaké dlouhodobé udržitelnosti zdravotnictví a myslím si, že pokud o tom budeme diskutovat, tak to není nic proti ničemu. Nedopadne. Nedopadne, jako ono by se muselo zákonem říct, co je hrazená, respektive co je nehrazená péče, aby pak se mohlo pojistit na určité riziko. A takže technicky ani to nechci, nedovedu si představit, abychom pacienta nutili k tomu, co... No, tak VZP. Otázky k VZP. Víte, co mě zaujalo? Myslím, že před 2 týdny Všeobecná zdravotní pojišťovna vydala hitparádu jaksi nejdražších pacientů. A říkali, kolik milionů utratili. Mně to přišlo neuvěřitelně blbý. Tak nebyly tam jména příjmení těch. No nebyly, ale jak si chlubit se, kolik se musel dát za nemocného člověka, pokud máme tady solidaritu. Neříkám, že bych to dělal stejně, ale rozumím tomu. Lidé by měli vidět, kolik lékařská léčebná péče stojí a že stojí takové to. Já vím, a to by třeba pojišťovna, já nevím, česká pojišťovna měla udělat žebříček nejdražších požárů nebo nejdražších automobilových. Třeba. Bouraček. Proč nebo... ne? Nevidím v tom žádnou. Tady ten problém skutečně je v něčem jiném. Zdálo se vám tenhle ten nápad? Mně se to tady moc nezdálo. No. Já bych tady souhlasil, dneska je představa, že zdravotnictví je zadarmo, ale ono stojí 320 miliard. Ono stojí 320 miliard korun, což je obrovské peníze. A myslím, že lidé by skutečně měli vědět, kolik ta péče stojí. To je spíše informativní, aby zkrátka se také starali o své zdraví. Aby pak zase novináři začali šťourat, kdo to tedy byl, ten nejdražší pacient, pořád a tady někdo vyšťourá. Pořád jenom říkáme, kolik to zdravotnictví stojí. Neříkáme, jak pracuje. Pořád pracujeme s bismarckovským pojištěním, které bylo v 19. století, Bismarck vymyslel. Ano. Solidarita silných se slabými. A neřešíme to, že tato solidarita nebude v této společnosti stačit. Lidé stárnou, lidská buňka je nastavena na 120 let života. Velice pravděpodobně se k této hodnotě časem dostaneme. To všechno znamená obrovský náklady. Aby jsme od toho Bismarcka šli konkrétně. Komunisti naprosto pravidelně brání v tom, aby ti bohatí a mocní byli solidárnější víc a zaplatili víc v podobě připojištění. Jsou tam na pojištění. Ať bohatí platí, souhlasím. S váma souhlasím. Souhlasím. Už od 48. roku zabijíte zdravotnictví jedno za druhým. Prostě proto, že se domníváte, že je zadarmo. Pane Svobodo. Stojí ty peníze, jak jste říkal. A když jsme u toho, těch 297 miliard, s kterými letos budou platit, tedy hospodaři zdravotní pojišťovny, je to dost?
na zdravotnictví nebude nikdy dost peněz. Na celém světě všude chybí peníze na zdravotnictví. Proto říkám, že je nutné hledat další zdroje a ne říkat, všichni budeme platit stejně. Tak to není. Já vím, ale je to o 16 miliard víc, více než loni, pokud se do... zaplatí víc a já jsem zvědav, jak ta vláda bude fungovat pod vedením. Ano. A můžu se zeptat, proč pacienti budou platit víc, když na účtech zdravotních pojišťoven je 35 miliard? Já tomu nerozumím. Je to o 16 miliard více než loni. To rezervy na horší. To jsou rezervy na horší časy, ale jako rezervy bude se navyšovat. Máte mimořádný výběr pojistného, naroste z roku na rok o 20 miliard, nebo 30 vlastně. A pak ten další rok bude ubývat. Pane Luzare. Bude ubývat. Když jsme u té všeobecné zdravotní pojišťovny, já bych u ní rád zůstal. Tu dozorčí radu, správní radu zdravotní pojišťovny, největší všeobecné zdravotní pojišťovny. Pokud jsem to dobře pochopil, jak si ovládli nominanti hnutí ANO. Nestane se z toho druhý ČES? Jsou tam v poměrném zastoupení to znamená, že politické strany v dozorčí orgánech a díky tomu, že tam jsou, je v černých číslech, protože ona nebyla dobře vedena. Až tady ta politická reprezentace, která na to dohlédla, protože má zodpovědnost před voliči, mimo jiné těch 300 miliard, to jsou peníze tady těchto lidí, to nejsou ze státního rozpočtu jenom tak. Ti lidé si platí tady tohleto. A proto si je vzali a vy teďka akorát máte s nima hospodařit tak, aby ty prostředky pro tu základní péči, pro tu hrazenou péči byly. Stanovme standardy, potom se bavme. Moje otázka zněla, jestli se Všeobecná zdravotní pojišťovna, jak si provokativně řekl, ukořistilo jí ANO. Ono to asi není pravda a pan ministr na to nepochybně bude reagovat. Ale aby se to tedy nestalo tou kořistí z aktuální stávající garnitury a nešlo to proti tomu, co říkal pan ministr, že zdravotní péče jaksi se nastavuje déle, na delší dobu, než je 4 roky. Rozumím té otázce, ale znovu říkám, v těch dozorčích orgánech právě musí být lidé ze zodpovědností, politickou zodpovědností. Když tam budou anonymní odborníci, kdo je bude odvolovat, kdo je bude hodnotit, jestli plní ten program nebo ne. Odpovědný za politiku VZP je ministr. Tak jestliže VZP je většina ANO a VZP nebude fungovat, tak samozřejmě nedostanou hlasy ve volbách a prohrají tady na tomto tématu. A teď další dotaz. Před veřejností, samozřejmě za rezort zdravotnictví je odpovědný ministr zdravotnictví, stejně jako za rezort školství je odpovědný ministr školství. A samozřejmě vysvětlování, že ministr školství nemůže ovlivnit to nebo ono, je sice hezké, ale na té jaksi všeobec společenské odpovědnosti to nic nemění. U vás je to stejné. Já chápu, že do denního chodu Všeobecné zdravotní pojišťovny nemůžete zasahovat. To chápu, ale před veřejností jste ministrem zdravotnictví. Co jsou hlavní úkoly, které byste uložil anebo které jste uložil šéfovi Všeobecné zdravotní pojišťovny? Tady bohužel musím říct, nebo bohužel, tak to zkrátka je, já neukládám úkoly. Já vím, ale použil jsem zkratku a také jsem ji vysvětlil, abyste mě neobvinil, že tomu vůbec nerozumím, ale přesto tu zkratku použít musím. Uložila právě ta správní rada, o které se bavíme, kde je 20 zástupců sněmovny a 10 za vládu. Tak těch úkolů je celá řada. Samozřejmě vyrovnané hospodaření, samozřejmě právě zajištění dostupnosti péče, smluvní sítě, tak aby bylo dost praktických lékařů, aby bylo dost zubařů, aby ta péče byla dostupná, aby odpovídala právě nařízení o časové a místní dostupnosti, aby byla samozřejmě elektronizace VZP z hlediska toho, že VZP komunikuje vlastně v elektronické podobě, tak aby toto vlastně se rozvíjelo, protože řada lidí dneska nemá zájem chodit na pobočku VZP, vyřizovat papírové věci. Naopak ten trend je samozřejmě k nějaké elektronizaci, tak aby si člověk mohl vyřešit věci doma. Takže to jsou věci, které zkrátka jsou v těch úkolech, jich celá řada. Máte, pane ministře, skoro pravdu, má to jediný háč, že v současné době z těch 30 členů správní rady... Jste i vy členem. Já jsem člen. Je 19 členů, které jsou vázáni ke klubu ANO. Buď to jako poslanci, nebo jako zaměstnanci. Kolikrát jste hlasoval jako negativně proti této většině? Ale já jsem mluvám, to není pravda. Kolikrát jste odporoval v této radě? No, tak vidíte, téma, jestli Všeobecná zdravotní pojišťovna je kořist, který je členem. Vyvolalo jaksi
seznamy. Pan ministr byl členem. Když jsme u té všeobecné zdravotní pojišťovny. Já jsem v tisku četl o případu rodiny Hutníkových. Nečetla jste? Ne, tam bohužel. Oni měli nemocného syna, těžce nemocného syna, kterému jaksi pojišťovna chtěla hradit léčbu, která by vedla pravděpodobně ke slepotě. A odborníci říkali, že tu léčbu je potřeba nasadit jinak a syna uzdravit. Oni si to museli zaplatit a pak se soudili se zdravotní pojišťovnou. Ten spor nakonec vyhráli. Mně to přišlo hrozně smutný. To je jednoznačně chyba pojišťovny. Že se ty rodiče museli soudit s pojišťovnou za léčbu pro syna. Pokud to existuje takováto věc, musí to pojišťovna zaplatit. Takhle, je od toho si platí revizní lékaře. Každá pojišťovna, každý pacient má možnost, pokud nedostane tu péči hrazenou, tak má možnost na základě doporučení ošetřujícího lékaře a revizního lékaře pojišťovny si požádat úhradu. Ale došlo to až k soudu. A šlo o těžké poškození zdraví, nežádnou banalitu. Já se omlouvám, neznám ten případ, a to bylo zřejmě inovativní nějaká léčba, nebo... Ne, to je operace. Operace. Aha, tak to byla operace. Tak jednoznačně... Let, že to je jediné řešení. A znovu říkám, to byla skutečně selhání pojišťovny jejího kontrolního systému nebo jejich revizních lékařů. A to je problém revizních lékařů. Jeden z úkolů, který dostal právě ředitel VZP, je zkvalitnit revizní činnost. Dobře, jsou revizní lékaři, revizní lékaři jsou zaměstnanci pojišťoven. Zaměstnanci. Jsou to lékaři. A teď je otázka, jestli jsou skutečně objektivní revizní lékaři, když jsou zaměstnanci pojišťoven. No, mně to přišlo smutné, že pojišťovna jaksi vytrvala až do pravomocného rozhodnutí soudu v negativním. Chtěl jsem na to upozornit, je jich hodně takových případů. Teď třeba v soudem byly judikovány dva případy pacientů. Šlo teda o vysoce inovativní léčebné přípravky, což jsou specializované, které ještě neměly v té době stanovenou úhradu. A v obou dvou ten soud vyhověl těm pacientům, ale mně se nelíbí, že zrovna tito pacienti musí chodit na ten soud a musí se dožadovat toho práva. A navíc každý člověk, když je nemocný, tak pro něho je ten čas strašně důležitý. A ono půl roku čekat na hrazenou péči je pro toho pacienta strašně náročné. Tak zkuste dostat do té pojišťovny víc peněz. Pořád říkáte, že jich je hodně a oni zřejmě nestačí. Tak k penězům hospodaření se dostaneme v poslední části naší debaty, ale po poslední reklamní přestávce, omlouvám se. Sledujete tu arénu Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijali pozvání pan Leo Luzar z KSČM. Bohuslav Svoboda, ODS, Lenka Tezkář-Noštová z ČSSD a pan Adam Vojtěch, ministr zdravotnictví České republiky. Pane ministře, než nás předušila poslední reklamní přestávka, hovořili jsme o odmítnuté péči rodině Hutníkových nebo jejich synovi a museli se jaksi dosoudit až k tomu, aby pojišťovna jejich nárok jaksi uznala. A moje otázka zněla, jestli je to častý případ, jestli stoupá asi z hlediska úspor počet odmítnutých žadatelů o péči. Tak vy máte rád ta data, já taky. A tady vlastně mám graf tedy za VZP. Poprosíme kameru. Byste ten papír takhle trošku natočil opačně, aby se nám to nelesklo. Tak. Když se podíváme, vlastně tady ta červená linka, to je počet vlastně těch žádostí o tu výjimečnou péči, výjimečnou úhradu, ten stoupá. Stoupá stejně i počet, je ta zelená, schválených. A počet neschválených je tady dole, který vlastně se nemění. Takže vidíme, že čím dál tím více vlastně VZP schvaluje tu výjimečnou péči. Je to celkem za rok 2017 zhruba miliarda korun, která byla takto zaplacena. Takže na těch datech se zdá, že VZP ve většině případů vyhovuje. Byť samozřejmě jsou případy, kde zamítne. Slovo panu Luzarovi a panu Svobodovi. Já jsem si našel data jaksi klinických studií, které mezi tím meziročně klesají poměrně výrazně zhruba o 10% a berou nám je Rakousko, Polsko a tak dále. Máme tady 420 klinických studií, klinických hodnocení, mimo jiné firmy, které jaksi je u nás prováděly. U nás utratili 1,6 miliardy podle těch dat a ten počet klesá. Logicky, klinické studie u velkých farmaceutických firm jsou výhodné. Utratí u nás spoustu peněz a pak mohou také zachraňovat životy. Proč klesá ten počet klinických studií? A nedokážu to takto říct, z jakého důvodu. Je to otázka možná nějaké menší výhodnosti, otázka cena úhrad léků a tak dále. Možná zdlouhavá procedura na státním ústavu pro kontrolu léčiv. Problém je zase v tom, že každé podnikání u nás je brzděno těmi předpisy, čili než se ta studie dostane na stůl, že se může dělat, tak už ji nemají hotovou. Procedura stoku. Můžu jenom ne, tak když si vezmeme, že ty farmaceutické firmy
u nás utratí přes 1 miliardu ročně, což je hodně peněz. A při těch jaksi výzkumech mohou zachraňovat životy a ty peníze procedura, a ty firmy odcházejí do okolních států. No. Můžu jenom jednu věc, já se omlouvám kolegům, co říkal pan ministr k tomu paragrafu 16, to znamená nehrazené péči. On mluví jenom o VZP, ale problém je u ostatních zdravotních pojišťoven, kdy ten pacient nezná metodiku těch, co má schvalovat, jak má schvalovat, jaké odborné vyjádření má od lékaře si získat. A prostě bohužel je to na jeho tíži. Takže VZP ano platí, ale třeba problém je u některých jiných zdravotních pojišťoven, u těch 6 zdravotních pojišťoven. Dobře. Pane Luzare, můj dotaz k vám jsou léky. Poslední velké téma, které chci otevřít, léky. Mimo jiné, lékárníci si stěžují, že jaksi jejich mzdy klesají, že ostatním zdravotníkům stoupou a jim nestoupají. A hrozí tím, že budou uzavírány lékárny v menších městech. No, oni říkají, že pokud nedostanou 900 milionů korun, navíc uzavřou až 650 malých lékáren. Z jednoho prostého důvodu. Já se vás tam skoro jako reprezentanta vlády, protože jestli v 00:00 v pátek, jak si ČSSD oznámí, že to schvalují, tak jste skoro ve vládě. Tady mohu všem divákům slíbit, že ve zdravotnictví se budeme velice hodně hádat. A budeme se velice hodně hádat ve prospěch pacientů. A naše podmínky jsou jasně dané a kolegové je ví. Ale co se týče vaší otázky, já si myslím, že všem je úplně jasné, že Česká republika nepotřebuje 4 lékárny na jedné ulici. Stačí se tady pojít po Praze. No, po Praze asi možná ano, ale já jsem Mariánský Lázní a tam je teda moc není. To se bohužel týká třeba Ostravy, Brna a dalších velkých měst. Opravdu potřebujeme mít lékárnu na 20, 30, 50 metrech od sebe? Kdo to způsobil? Kdo dovolil, aby ty lékárny takhle mohly být? Protože samozřejmě všechny chcou být ziskové. Všechny chcou peníze, aby mohly fungovat. A jinými slovy, kdo to zaplatí? Zaplatí to stát. A lékař a politika léková státu tady existuje v rámci kontroly Státního ústavu kontroly léčiv. Stanovuje úhradu. A tento orgán poslední rok nefunguje. Já si dovolím tady citovat bývalého ředitele, který odešel sám, pana Blahutu. Jde o rozkrytí černé díry v předepisování léčebných přípravků a různých vazeb mezi lékaři a lékárníky, respektive mezi lékaři a farmaceutickými společnostmi. No. To je nešvár, který české zdravotnictví oni teda stápí. Těch lékárnách, víte, operují zase stejní miliardáři jako ve zdravotnictví nebo okolo Prahy. Ale kdo připustil, že můžou chodit farmaceutické firmy za lékaři a dávat jim úplatky za to, že předepisují jejich léky? Pan Luzar, jak tady funguje etická komora, jak tady funguje etický princip lékaře, že si nechá platit za to, že předepisuje konkrétní léky, za to má zvlášť provizi? To nevím, teď data k tomuhle nemám. Pan Luzar mě opět vyděsil, tak, když prohlásil, že komunistická strana se bude starat o zdravotnictví jeho financování. Já to prosím pěkně dobře pamatuju, když mému tátovi sebrali ordinaci. Já to moc dobře pamatuju. Pane docente, to běželo dál. Omlouvám se. Jestli budou komunisté součástí vlády, tak zdravotnictví bude tam, kde bylo. Já se vám omlouvám za to, že jste vystudoval za socialismu lékaře, že jste nemohl pracovat ve svém oboru. Že pane Luzare, počkejte, abychom prosím. Ale já si myslím, že taky je třeba se na to dívat. Nemluvte o něčem, o čem nic nevíte. Nemluvte, co se musí. Pane Luzare, počkejte. Počkejte. Abychom komunismu přežili. Promiňte. Tady říkám to, že nám hrozí, že nám zase budou vládnout komunisti. Dobře. A to je věc nepřijatelná, pane ministře. Tak. Vy se s tím vyrovnáte? Ale komunisté nebudou ve vládě. Vládě to je to tež. Ještě zatím nevíme. 0-0-0 pátek. To jsou obecné otázky. Víme, pane Luzare, prosím, nechte mě položit otázku. Předpokládám, že pan Svoboda se vyjádří jaksi ke svým předřečníkům. Ano. Ať to je k lékům, k lékárnám a tak dále. Ale k vám mám otázku. Já jsem se do 31. října má být hotová nová úhradová vyhláška, což je tedy vyhláška výkonů, zjednodušeně řečeno, které platí zdravotní pojišťovny zdravotnickým zařízením. Já jsem u té věci měl ten otazník, jestli jaksi nezvýhodňují ty silné, mocné finanční skupiny, které investují do zdravotnictví. Z první desítky miliardářů asi už není nikdo, kdo by do zdravotnictví investoval. Ano, včetně svěřeneckého fondu, jaksi premiéra Andreje Babiše. Já jsem se díval k tomu z veřejných zdrojů, co jsem se dokázal dostat. A našel jsem, že se budou podporovat dermatologie, oftalmologie, stomatologie, alergologie, což jsou zase typické věci, které
jak si provozují soukromé ordinace. Nepotvrzuje to to, co říkám? Víte, ty soukromé ordinace jsou nastaveny na to, jak ta úhradová vyhláška, jak ten sazebník vypadá. To od začátku už je nastaveno tak, že je prostě výhodné dělat to nebo ono. A k tomu se ti bohatí nasměrovali. V současné době my ovlivnili to ministerstvo, v poslanecké sněmovně neprohlasovat určitou změnu ve výkonovém systému, která by přihrála činnost například těm centrum pro umělou reprodukci. To se nám podařilo zastavit. Ale myslíte si, že chápu. Tak. Protože zrovna v tom je aktivní jaksi svěřenecký fond premiéra. To je pravda. Co pan docent myslí konkrétně? A dobře. Prodloužení věku. Paní Adaštová, velmi krátce, prosím. Ano. Dobře, ale prodloužení věku, my sice prodlužujeme věk, ale v nemoci, jak je jako známo, že u nás sice lidé se dožijí vyššího věku o zhruba 7 let, ale bohužel v nemoci, takže tady jde o to, aby se ty lidé dožívali vyššího věku ve zdraví. No mimo jiné, jaksi průměrný věk, to je možná dobrá otázka. Průměrný věk dožití žen je 82 a mužů 79, což je zhruba 2 roky. Je to tak? Ano, ženy toho 82, vydrží víc. Tak. Jo, takhle, já myslím, že jsem udělal věcnou chybu. Samozřejmě, paní Jonoštová, nechci polemizovat o tom, že ženy vydrží více. O tom všichni víme, to prostě tak je. Ale že my jsme jemné. Otázka je, jestli se dožijeme tohoto věku, který není tak mimo průměr Evropské unie. Myslím, že jsme o 2 roky, jaksi dožíváme menšího věku, nižšího věku, než je průměr Evropské unie. Jestli se ho dožijeme ve zdraví, to možná svědčí. To právě bohužel nikoliv. My máme přijatelné sice, zdravotní kondici. My máme sice tu absolutní dobu dožití srovnatelnou s Evropou, ale pokud jde o počet let prožitých ve zdraví nebo bez výrazných limitů, jsme spíše v té horší polovině. A je to otázka chronických nemocí, léčba například diabetiků a tak dále. Na to se také chceme zaměřit, protože to je ten problém, že třeba o chronické pacienty úplně není dobře postaráno z hlediska nějaké integrace péče a tak, ministře, jak se vlastně o ně zdravotní. Když jsme hovořili o té úhradové vyhlášce, já mám ten problém, že podle jaksi našich předpisů, jaksi pacient by podle nového občanského zákoníku i podle zákonu nebo předpisu upravující zdravotnictví měl rozhodnout o své péči sám. Pravda je taková, že většinou o ní rozhodne lékař a pacient to veme jaksi na vědomí v rámci limitů nebo limitů jaksi finančních, které má. Já mám takový dotaz. Je to pořád pravda, že úhradová vyhláška jaksi platí jenom, když se ty zdravotnická zařízení s pojišťovnou nedohodnou jinak? Ano, je to tak a vlastně bude to platit dále? V tomto roce, to je ze zákona, tak to už funguje 20 let, vlastně od roku 97. Protože tam se logicky otevírá prostor, co bychom si říkali. No právě v minulosti to bylo tak, že právě kdo si vyloboval víc na ministerstvo zdravotnictví, tak dostal víc. No. Teď vlastně jsou podepsány transparentní dohody, kde vlastně všichni sedli kolem kulatého stolu, kolem je lékáren, ale nemocnice a tak dále, podepsali dohodu, vlastně ten zástupce segmentu nemocničního, praktických lékařů a tak dále a dohodli se na tom, kolik budou platit zdravotní pojišťovny těm jednotlivým segmentům. Ta dohoda je transparentní, je zveřejněná a nehrozí tedy žádný lobbying na ministerstvo zdravotnictví v tom. Když jsme u toho hospodaření transparentnosti, Andrej Babiš, když vás instaloval do funkce, tak měl celou řadu, nebo jmenoval do funkce, navrhoval do funkce, jmenoval vás prezident, tak měl celou řadu výhrad k vašemu předchůdci. A právě říkal, že neexistuje objektivní srovnání hospodaření nemocnic, tedy těch fakultních nemocnic. Já jsem ho hledal, už ho máte? Já jsem se ho snažil najít na internetu, ale nic jsem takový se nenašel. Bohužel skutečně není. Ono se tomu říká dneska moderně benchmark, to znamená nějaké srovnání, abyste se podíval třeba na určitý zdravotnický přístroj a podíval se, za kolik ho nakoupil, já nevím, Motol, Homolka, Hradec Králové a tak dále. A to chceme udělat. A jenom jedna část té věci, dokonce méně podstatná. No. Podstatné je to, kolik toho ten přístroj udělá a v jaké kvalitě, jestli s ním ti lékaři umí pracovat. Tohle to, když nebude součástí toho dal, má dáti. Ale to by mělo kontrolovat investice, zdravotní pojišťovna. Zisk a zisk ve zdravotnici je vyléčený pacient. Pokud nebudeme srovnat to, co jsme nainvestovali do přístrojů, do léků, s tím, kolik jsme vyléčili pacientů a v jaké kvalitě, do té doby celé hodnocení nemocnic je na vodě. O hospodaření nemocnic, ano. Hospodaření jenom. Tam zněla otázka.
Dámo a pánové, je mi líto, náš čas vypršel. Více otázek ani odpovědí bohužel už dnes nezvládneme. Já děkuji, abych tedy začal od dámy Lence Tesce Arnoštové z ČSSD, panu ministrovi zdravotnictví České republiky Adamu Vojtěchovi, docentu Bohuslavu Svobodovi, reprezentující ODS, a Leo Luzarovi z KSČM. Děkuji samozřejmě i vám tady ve studiu, kteří jste se zúčastnili, a prosím na závěr jenom líbilo, nelíbilo, zelená líbilo, červená nelíbilo, výkon našich hostů. No tak já myslím, že jste ohromili. Tak děkujem. Červených je opravdu málo, odhaduji to na 84% líbilo. Doufám, že stejné procento bylo i u vás, vážení diváci, u televizních obrazovek. Každopádně i vám děkuji za to, že jste se dívali až do této pozdní noční večerní hodiny. A těším se zase příští úterý u Areny Jaromíra Soukupa. Děkuji vám. Děkuji.